Co tady děláte? No, teď mi jdem zkoušet. Co pak, vy jste někdy zkoušeli? No, sice moc ne, ale teď musíme, protože budeme hrát na Open Airu ve Zvěstově. No, ale teď máme zkoušku my, protože my tam hrajeme taky. No, tak budeme hrát spolu, ne? No. Tak jdeme na to, ne? To je skvělý. Jo. Sakra nejdlo party band! Prasátor, udolí dutých hlav. To vše zde, ve Zvěstovském zámeckém parku. 7.8. Přijďte! To bude kalba! Jo! Tak jo, to bude asi dobrý přesně.